Doba covidových lockdownů už je dávno za námi, ale v hustopečské nemocnici jakoby snad trvala dál. Dobrovolníci, kteří kdysi často navštěvovali pacienty zdejšího oddělení následné péče a připravovali pro ně různorodý program, se vrací jen velmi pomalu, což s blížícím se adventem vyvolává u personálu otázky, zda se podaří i na tomto oddělení navodit sváteční atmosféru. Byli bychom moc rádi, máme zatím ohlášenou pouze jednu akci na 6. prosince, kdyby tady měl zaspívat mužácký sbor. Moc se těšíme, protože ti tady nikdy nebyli. Doufáme, že se tady objeví i nějaké třídy, nějaké děti. Teď tady byly děti v rámci projektu 72 hodin pro seniory, což bylo moc pěkné. Naši pacienti zaslzeli, protože děti jsou pro ně vždy dojemní, že jo. Takže budeme rádi, když se tady zase objeví i v rámci nějakých vánočních, předvánočních, adventních koncertů a tak dál, objeví i nějací dětští zpěváčci. Ale samozřejmě budeme rádi za jakoukoliv aktivitu, která by přinesla prostě do té všední nemocnice nějaké rozptýlení pro naše pacienty. Jak je krásné, když se pravidelný režim naruší návštěvou zvenčí, jsme se přesvědčili v neděli 22. října při podzimním setkání s kapelou Kamarádi. My už tradičně pořádáme několikrát do roka, řekla bych obvykle nedělní nebo víkendové dopoledne pro naše pacienty. Hrají nám skupina Kamarádi z Brna, plus sem doneseme naše terapeutické kočky a někdy i psa. Dnes jsme sem donesli tady kočky jenom z naší chovatelské stanice, naše sibiřáky, jsou to dva kocourci kolem půl roku a jedna starší kočička. Pacienti se kulturních akcí vždy rádi účastní, pokud jim to zdravotní stav dovolí. V této chvíli máme přes 90 lidí, takže máme takřka plno, máme pouze jedno nebo dvě volná lůžka a i na ty máme zájemce, kteří přijdou po neděli. V současné době se nám opravdu jako oddělení naplnilo skoro po střechu, bych řekla. Ne, samozřejmě všichni jsou schopni toho, aby se dostavili na koncert. Někteří jsou na pokojích, poslouchají na pokojích, někteří leží na pokoji samozřejmě, no a máme bohužel i takové, pro které by to opravdu nebylo. I tak je ale diváků na chodbě dost a dost, proto je vítán každý, kdo obětuje svůj volný čas a přijde na oddělení třeba jen na rozhovor nebo předčítání z knih.